Je, baby, vítám tě u dnešního videa a dnešní video bude zase trošku z jiného soudku. Připravila jsem si video, kde budeme upravovat 3 trička do nějaký estetik formy, dejme tomu. Použiju nějaký prvky, které teďka často vídám na Instagramu. Vyhrajeme si s barvama a zároveň zkusíme i trochu šít. Já už jsem si v šatníku vyřadila 3 trička, které chci dneska upravit. Vítejte v mém království, toto je můj a Hugův šatník. Mám tady tyhle 3 trička. Ok, myslím, že první věc, která se mi dost povedla, je to, že jsem v bytě nemohla najít žádnou čelenku, ale odstávaly mi všude vlásky, takže jsem si to chtěla něčím jakože... A zároveň ten jako dredulek nebyl tak zajímavý, tak jsem chtěla něco zajímavé. Tak jsem si vyrobila jako čelenku z pásku. A myslím, že to vypadá taky dobře, takže kdybyste se chtěl někdo jako inspirovat, tak here you go. Tvořit se dá ze všeho. Mám tady teda 3 trička, doporučuju, abyste si vybrali aspoň jedno tmavý, to potom budeme nějakým způsobem obarvovat a na těch tmavších trikách to vypadá samozřejmě líp. A pak tady mám obyčejný bílý trika. Ještě teda musím říct, že všechny tyhle trička jsou docela zmuchlaný, takže ještě předtím všechny vyžehlím. Ok, trička už mám vyžehlený a teďka na to první triko jsem si připravila. Tady 2 takovýhle řetězy, který už nepotřebuju a nepoužívám. Jeden je takový víc dokulatá, no oni vypadají skoro stejně. Ach, oni asi budou stejný. Takže prostě mám tady 2 řetězy, jeden kratší, jeden delší. A jako druhou věc jsem si tady připravila IKEA pásky, který jsem si odstřihla z IKEA tašky. Tak a s těma dvouma věcma a budu muset vymyslet, jak udělat to triko nějakým způsobem originální a zároveň nositelný. Abych to měla jednodušší a rychlejší, tak ty pásky tam budu předělávat asi buď to tavící pistolí anebo sekundovým lepidlem. Ale pokud chcete, aby vám to triko vydrželo díl a je jako po vyprání a tak, tak doporučuji se tam našít modrou nití. A ty řetězy asi nejspíš našiju. No a na poslední triko, na který se těším, teda asi jako nejvíc, protože jsem fakt zvědavá, jak to dopadne, tady mám kamaráda Savo. Nezapomeňte si ochranné rukavice, protože budeme pracovat s chemikáliemi. Nepijte to, nevylívejte to zbytečně, moc se toho nedadýchejte a používejte ochranné rukavice. Čau tam nahoře. Ještě jsem našla na internetu jeden takový způsob, jak se ozdobit triko a použiju na to tady tyhle umělý peníze a pečící papír a takovou tu plastovou, klasickou svačenovou folii. Nevím, jestli to bude fungovat, ale hrozně moc dlouho to chci zkusit, tak pojďme na to. Nejdřív teda musíme zajistit, aby věci, co na to triko potom chcete nalepit, byly rovný. Takže teďka narovnáme. Vezmu první bankovku a jde o to, abyste ji vlastně laminovali potom tím plastem. Pokud jsem to správně pochopila. Teďka to musíte zarovnat tak, aby nezbyl žádný přebytečný plast okolo. Takže takhle teďka opět musíme zarovnat tak, aby tam nebyl žádný přebytečný plast okolo. Teda jako jestli tohle z toho bude fungovat, tak se asi otvírám jako obchod s oblečením. A teď si takhle tady načrtu nějaký text, který bych tady chtěla mít. Asi nejspíš použiju tohle, co jsem nedávno napsala na Twitter. Je to takový můj teďka oblíbený quote, který mám z jedné písničky. I don't need to flex, honey, they already know. Vezměte si nějakou knížku a to si to podložte zevnitř toho trička. A jelikož já úplně nechci a ani nepotřebuju, aby to bylo rovnoměrný, tak prostě jenom vezmu teďka lihovku, přednapíšu si ten nápis. Teďka jsme přes toho vložili ten pečící papír. A pokud vám ještě nebylo víc jak
13, tak bych vás poprosila, abyste spíš zavolali mamku nebo staršího sourozence nebo někoho, kdo vám to přežehlí, abyste se nespálili. Zapomněla jsem se zjistit, jak dlouho, že se to má žehlit. Hej, ono to asi fakt fungovalo. OK, možná jsem měla předat jakoby ještě jednou obalit tu první vrstvu, jestli vy tohle to budete zkoušet, tak tady dopředu dejte aspoň jako dvakrát tu folii, že to prostě obalíte třeba na dvakrát, nejlépe na třikrát, prostě na víckrát. To je asi jako všechno, ono to fakt drží prostě, když se na to podívete. No tady máme nápis, který už nechám takhle, ani to vlastně nebudu obtahovat, docela se mi to líbí, jak je to teďka taky hlas simple, minimalistický. Takže máme první triko. OK, mě už ani pásek nezachrání a prostě mi ty vlásky odstávají, takže doufám, že mě nezabijete. Vypadá to teď, kdybych měla turban nahoře. Teďka se vrhneme na to tričko, který budeme barvit savem. Dostala jsem ho na zničení od Aničky, která ho používá na barvení vlasů a tak. Takže jsem se rozhodla, že z toho trička uděláme něco hezkýho. Použiju savo, který jsem si dala tady do téhle malinký věcičky, kterou měl Hugo na barvení vlasů. Pokud nemáte něco podobného, tak prostě buďte opatrný s tímhle, ať to nerozlijete všude, já si radši beru něco takového. Dál budete potřebovat 3 až 4 gumičky, takovýhle velký, a myslím, že my můžeme jít na to. Takže první, co s trikem uděláme, je, že najdeme prostředek a začneme ho takhle rolovat do kuličky. Když už to máme, tak vezmeme gumičku. OK, fakt nevím, jak tohle to dopadne, protože jsem špatná v gumičkování. Ne! OK, mělo by to vybrat nějak takhle, jako kytička. Dejme tomu, že jsem to dala. Teď si ničím podložte stůl, nebo to, kde to děláte. Já použiju opět tuhle folii. Vždycky obarvujte každou druhou část. Takže já vezmu tady tyhle tři. Zatím to vypadá takhle. Už teďka jde vidět, že ta barva zasvětlává. To bude hezký. OK, dejme tomu, že už to nějaký ty 3 až 5 minut byly, takže teďka to vezmete a půjdete to osprchovat. Pak to musíme usušit, vyfénovat a pak už to bude finální. OK, máme tady poslední tričko, kterým bude tady to IKEA triko. Chci všechny ty trika nedělat jako nějak úplně extra, ale prostě minimalistický, estetik, hezký, blablabla. Jelikož už jsem docela unavená, co jsem i předpokládala, tak použiju sekundový lepidlo na to tam přilepit. Opět říkám, pokud chcete, aby vám tričko vydrželo, tak to tam našijte. Nejdřív se vezměte ty IKEA pásky a oba dva konce takhle zapalte nad ohněm zase, pokud vám ještě nebylo nějaký určitý věk, tak to nedějte, ať se nespálíte. Ať máte uzavřený ty konce. OK, víte co, to poslední triko bude totální disaster, protože mi prostě dali úplně vadný lepidlo, z kterého tady to má dírku, prostě to nedrží a tak to úplně všude teče a já už mám úplně... Hej, ono mi to asi popálilo. Já nevím, jak to lepidlo funguje, ale prostě přilepila se mi to k tomu. Prostě se mi to přilepilo k prstům, vidíte to? Kam nekecám, prostě se mi lepidlo přilepilo k prstu, hej. The things you do for this art, ew.
musel přijít Hugo a prostě mi pomoct. To z toho jsem dát. Hej, a já necítím totálně konečky prstu a mám to i tady za nekdo. Ok, hvězdy se ale nevzdávají, že ano, a pokračujem. Když už jsem to tak hezky pokazala, tak vám aspoň řeknu, jak odstraníte tohle z těch prstů, tak stačí použít odlečovač na nehty, mýdlo a kartáč a prostě drhnete. Ok, jsem zpátky. Moje ruce vypadají absolutně strašně, ale jsem silná, nezávislá žena, i přesto, že mi Hugo pomohl, takže musím ty trička dodělat. Jako takhle z tři trika různý dělat. Jeden den dělám to od 6, momentálně bude skoro 9. Tak už to má plný zuby, takže tohle se to trošku odfláknu, bude to rychlejší, ale furt se z toho můžete přece inspirovat, že jo? Dejte na tohle video aspoň 5000 lajků za moje zraněné prsty, prosím, díky moc. Udělám dírku sem, takhle udělám dírku sem. Wow, ok. Aspoň tohle bylo easy. Hej, jako nevypadá to zas tak špatně. Fashion week, držte si klobouky. Y'all not ready for me. Tak jsem to konečně všechno dodělala. Jdeme na přehlídku. Tady máme I don't need to flex, honey. They already know. Jak jsem to psala úplně načisto, tak jsem se hrozně bála, že udělám nějakou gramatickou chybu. Kamo, umí si to představit? Že bych se s tím prostě dělala. Pak bych tam napsala gramatickou. Z druhého trička mám asi úplně největší radost, jako fakt vypadá za mě úplně krásně. Je i takhle oversized, úplně se povedly přesně to, o co mi šlo, aby ten střed zůstal nějakým způsobem tmavej a ty okraje šly do nějaký té spirály. Není to úplně jako taková ta hustá spirála, která by měla vzniknout, ale i přesto jsem mega ráda a ty barvy vyšly úplně skvěle. Teď vám ukážu jeden takový vtip, jo. Ono, když holky mají velký prsa, tak je to sice skvělý, ale koukněte se na mě, jo? Vypadá jak marshmallow. Teď? No a třetí tričko jsem si myslela, že dopadne úplně katastrofálně, ale jako, hej, ono to nevypadá. Nevypadá to vůbec až tak špatně, jo. Třeba až budu mít jako další sekundový lepidlo, odstřihnu a dodělám tady ten rukáv, protože jako tady úplně all around me, kámo, fakt smutný pís. Ale jinak si myslím, že cool, ten chain vypadá dobře jako ze zadu. Je to takový amatér, jo, o tom se nebudem bavit, protože moje prsty trpěly už dost a fakt bych s tím nedokázala něco ušít. Takže se budeme koukat na tu přední stranu, která za mě vypadá dost hustě. Upřímně všechny tři trička bych sama od sebe nosila, fakt se mi líbí. Není to jenom tím, že jsem se nad nima držela 5 hodin, ale fakt se mi líbí. Upřímně se mi fakt líbí. Aktuálně mě můžete nazývat Baby the Creator. Budu moc ráda, když mi dáte do komentářů vědět, který z těch třech triček se vám líbilo nejvíce. Pokud někdy budete realizovat nějaký z těch nápadů, tak budu moc ráda, když mě třeba označíte na Instagramu, který můžete najít tady. Na Twitteru mě můžete sledovat tady. Hej, já nepotřebuju sound effects, chápeš? A teď už fakt, see you later.